Říká se nám také brána do Železných hor. Jsme malý městečko, máme 2000 obyvatel, ale máme velice starou historii. A palác svatého Václava, který Jana Nepomuckého, který drží v rukou kříž křižovaný. A tady už uvidíš modrou. Takže tady takhle nahoru a doleva. Tak jako autem, když jedeš. Jo, tam byl jednosměrka, no. Tak tady vlastně vidíš, tady uvidíš modrou a tady se modrý. Dobře, jdeme na modrou. Té modré se budeme držet tak dlouho, dokud neuvidíme Adama, nebo Tomáše, nebo Ondřeje. Důkaz bloudění. No, právě. Tak rozkaz se zněl jasně, jet po modré, samozřejmě jeli jsme po modré, bohužel, ale našli jsme. Kolik kilometrů jste si zajeli? Těžko odhadnout, ta cesta byla taková hodně ostrá, nebyla ani moc na kola, takže jsme spíše šli. Samozřejmě podívejte se po tyhle krásné zřícení, nevím, já osobně jsem do minulého roku ani o ní nevěděl, že existuje. 1405 jsou první zmínky a 1535 jsou poslední zmínky. Jak se vám líbil dnešní press trip a byl pro vás přínosem? Byl přínosem, krásně jsem se zničila, obzvlášť kolem přehrady, protože tam opravdu nevede cyklistická stezka. Ale myslím si, že jako na turistiku je to určitě lepší. Jako líbil, tady je krásně, vyšlo počasí, všechno bylo bezvadné a přínosem, ono ani tak není důležitý, jaký přínos to byl pro mě, ale co to přinese lidem, kterým budeme psát. Jestli sem přijdou oni, jako my jsme tady byli.
My se můžeme přijet kdykoliv, ale aby ti, co si to přečtou, uvidí to v televizi, tak aby opravdu přijeli. Tak určitě byla zajímavá akce, taková akční. Přínosem asi byla spousta informací nových pro mě o Pardubickém kraji. Byla to určitě zajímavá zkušenost. Podíval jsem se do Heřmanova Městce, kde jsem předtím nebyl, vlastně do synagogy, do kostela a určitě jsem si to užil. No, mně se líbil hodně tenhle press trip, jsem ráda, že jsem sem přijela, jsem to tady všechno zažila a určitě poznala jsem tady to město, okolí a líbil se mi i Zřícenina OHEP a soutěže, který pro nás kluci z Komservisu připravili. Já si myslím, že press trip byl úžasně zorganizovaný. Musím opravdu poděkovat organizátorům, že to za skvělou práci, bylo to skvěle udělané a přineslo mi to určitě to, že jsem poznala tenhle kraj. Myslím si, že opravdu je tady co k vidění a myslím si, že čtenáři i našeho časopisu budou nadšený. Dnešní press trip se mi moc líbil a přinesl mi to, že jsem poznala, kde je zřícenina hradu OHEP. Líbil se mi samozřejmě velmi, je to takový hodně netradiční zážitek. Já ty kraj trošku znám, ale zase jsem je poznal z trošku jiného úhlu, takže určitě dobrá zkušenost. Co to vlastně dneska tady probíhalo za akci? Tak dneska jsme pořádali press trip, to znamená, to bylo pozvání na celý den pro novináře a zástupce tiskových a informačních center a nabídli jsme jim různé aktivity a chtěli jsme jim ukázat, jaké krásy nabízí Pardubický kraj, jaké aktivity se zde dají podnikat. Prostřednictvím vlastně těchto zástupců chceme, aby tyto informace o tom, co se tady dá dělat, se šířily dál mezi lidi a mohli tady trávit příjemné odpočinutí, dovolenou a víkendy. Press trip do oblasti Chrudimsko a Hlinecko je pořádán z regionálního operačního programu a jedná se v pořadí již o druhý. První press trip se konal přímo v okolí Chrudimi a Hlinecka a tento druhý press trip se konal v okolí Seče a Heřmanova Městce.